Hello, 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 a vítejte u mýho posledního let's play na hru StarCraft 2 Legacy of the Void. Já se přiznávám, že jsem tady tuhletu misi nehrál, no, nehrál. Hrál jsem jí a nehrál, protože když jsem dělal ten svůj dlouhý let's play, kdy jsem v kuse nahrával jakou dobu, tak tohleto byla poslední mise, co mi tak nějak zbyla a já jsem prostě jí hrál absolutně dementně, sestavil jsem tam mutalisky a chcípal jsem a blablabla a rage quitnul jsem. Takže to byla taková moje zkušenost s tímhletím. Ovšem teďka si říkám, že už to konečně zvládnu a budu stavit mutalisky. Protože jsem si řekl, že předtím ta strategie fungovala tak dobře, tak bude fungovat i tentokrát. Takže postavím mutalisky, všechno rozsekám a on mě bude chtít natrhnout prdel, ale já natrhnu jeho. Já jsem spolu jenom blbejch 8 hodin, takže jak vidíte, jak slyšíte, jak jsem teďka tady chudák utahanej, unavenej. Protože to já potřebuji spát aspoň 24 hodin denně, abych byl schopný existovat. Což samozřejmě znamená, že neexistuju. Koukněte na tu krásnou hvězdičku. Já nemám kurzor, já chci svůj kurzor, abych tady mohl ukazovat na obrázky. Sakra, tyjo, co to je? Nepřipadá vám, že nad tou hvězdičkou, řekněme, prostě nad tím zářivým tím, je taková to, jakože tam vypadá jako lepka, kdyby to byla ze strany. OK. Tak. Prásk, to je super hero landing. It's really bad for your knees. Prásk. Dobrá atomovka, to. Zelnaga je dobrá, to. Tvoje novo nalezená síla ti nepřináší žádnou výhodu. Už jsem zabil Zelnagy předtím. Nikdy si nečel ničemu jako já. Sara, Artanis a já jsme v pozici, no, na místě. No, jaký je plán? Takže Amon je prej obklopený nějakou bariérou energie. A musíme zničit ty Void krystaly, aby jsme ho porazili. Jo. Když je má kolem sebe, tak jsou nesmrtelný, když takhle vypadnou, tak jsou zničitelný. Jo. Takže jeho síla je moc velká v tomhletom, v týhletým, v tomhletom tom, ale ona říká ne, rozsekáme úplně v pohodě a Reiner tady říká, že tohleto je náš poslední taneček, lásko, zlato. OK, tak jdeme na to, takže Kerrigannová, jdi sem, vy, hovada, dobrý, já tebe tady vezmu, ty tady budeš srát, vždycky creep, vlastně, ty vůbec se tady neobjevuj, prosím mě. Vy krásný, ty půjdete sem a ten. Jo, jo, že prý to. Že můžeme zničit jenom když jsou na tom na podlaze, nebo prostě na tom, protože jinak normálně oni spadnou zpátky k němu a nezničí se, ale když jsou prostě tady na povrchu, tak se zničí úplně v pohodě, protože padnou na ten povrch a udělají pšš, a zničí se. Dobrý, já teďka musím jenom rozestavit tady všechny tyhle ty, že to je to nejdůležitější, abych se tady pěkně rozšířil všechno, veškerou moji produkci. Takže jak jsem říkal, já tady budu dělat velké množství toho, jak se tomu říká, velké množství, hovadě nám říká, velké množství mutalisků budu vytvářet, takže to bude chtít nějakej, to bude chtít docela dobrou produkci všeho. Jak jsme na tom dál? Ještě potřebuji stovku krystalů lesní. Aha. Toto už bych mohl střílet, tak pojď střílej, Kerrigannová, prásk. Za chvíli bude zranitelný prej na naše útoky. Chtěli bychom na něj zaútočit brzo. Jedem. Uvidíme, jak tyhle ty Void krystaly budou stát proti mé nové síle. Že to, že musím říct, tyhle ty konstrukty jsou prostě jeho obraný věže, no. Heisel tady má. Jdem, doplň se energie. On naštěstí se to doplňuje značně rychle, takže to je docela v pohodě. Cože? Tak zaútoč normálně, vrzně. A ještě. Dobrý. Jeden zničený, skvělý. First crystal is down. Skvělá práce. Dobrý, co vy? Vy byste měli udělat teďka tohle.
Dobře, to snad bude stačit tak nějak. A tady z tohohle toho udělám další tuhle tu hovadinu. A tady rozšířím dál creep. Co vy? Ježiši. Potřebujete víc minerálů. A kde mám sebrat sakra zase? Co líp řekneš udělat, jo? Co tady? Saturace v pohodě, jo? Nesere se to tady vůbec? V pohodě a... Ježi, vy potřebujete víc minerálů, to by mě vůbec nenapadlo, ještě jste mi to řekli. No, za chvilku to ale bude funkční, ale tady za každou chvilku budeme mít more minerals. Jak? Unacceptable, fuck off. To je totálně acceptable. Tak. Ještě tady musím trochu rozšířit, aby to, abych se nemusel bát. A... Ježiši, Kergerová, běž. Zdrajte. Regeneruj nějak. Dobrý, v pohodě, Kergerová už to utankuje. A vy běžte třeba nahoru. Ha, co dál? Jo, tady bych mohl ještě přihodit pár těch. Are, forces, are, tady tady. To jsou naše forces, jo, ty jsou naše lesy. Dobrý, teďka vytvořím spoustu overlordů. Teďka jak na to budu mít krystaly. A další minerály, jasně. Dobrý, a tady tenhle ten se stane dalším extraktorem. Ten se taky stane dalším extraktorem. Ještě tady vytvořím spire jednu. A bude to. Za chvíli to budu mít perfektní a v tu chvíli budu moc vytvořit to, tady se mi dokonce dělá. OK. Tvoji kluci jdou na něj, jo? Tak super. Já bych ale, fuck. Tady vůbec nechoď zatím. Já jenom čekám, až se mi doplní tady tato super věc. Pak se odpálím, normálně exploduje to a všechno zničím. Jak jdem? Jo, je to tam. Snad to zatím utankuje. A jdem, Ečko! A prásk. No to nebylo špatný. Teďka musím zničit tohle. To docela blbě se tankuje, teda musím říct, ale... A já jsem čekal, že to zničí, ale ne. V pohodě. Dobrý, kde je Spire? Ještě není. Sakra, jsem ji ještě nepostavil. Dobře, tak tady udělám tu Spire. A v tuhle chvíli tady udělám z tohleto layer. A z layeru udělám life a bude to. To bude krásný. Kergenová se zatím furt staví. Útočí na krystal, takže nemáme problém. Už se Kergenová postaví. A teď jak bude hotová ta spire. Bych hlavně chtěl udělat to, aby se tady mi prioritizovala stavba na to. Na... Aby ve chvíli, kdy tady postavím další ty mutalisky, což teda podle všeho ještě chůbo trvá. Kdem? Mutalisky, tečko. Prásk. A... Prásk. 18 mutalisků na začátek by mohlo stačit, ne? Aspoň ne. Ten úplný začátek, jak říkám. Okej, já zničím tady tuhletu hovadinu. Kerigenová tam přijde, rozseká to. A... Takhle. A pak se mi tady udělají ty mutalisky a já vyházím zatím upgradey. Už to začalo? A už se objevují první. Počkat S, T, T. S, T, T, T. A S, T, T, T. Dobrý, Ctrl C. A jdeme tam. Pomůžeme tady zničit tuhletu hovadinu, čímž... tak nepomůžeme zničit tuhletu hovadinu. Žeši, běžte tam, Kerigenová, ty leď, jestli je tamhle. Já jsem zatím to neměl bráněný nějak chvilku a hnedka se to sere. Takže se to přese zemíčka. Amon je mrtka. Ne. Zničili mu command center. Peklo. Takže mu vytrhl zem pod jeho command centrem. Jak proti tomu máme stát? Jste v hajzlu, no? To je celý. Myslíte.
Musíme prý založit mnoho různých základen, aby jsme přežili jeho útok. OK, dobrý. Já teďka můžu vzít tyhle ty hajzly a poslat je možná sem za chvilku. Nebo ještě trochu nakupím, to bude pro absolutní jistoty. Dobrý, jdeme dál. Ještě pár těch potřebuju. More Overlords, fuck. Dobrý. Another Crystal. Ježišu, oni mi zabili zase Kerriganovou, já jsem se nedíval, aha. V pohodě, tak tenhle ten jde teďka na tenhle ten krystal, nebo co? To značí útočí, tak já to vezmu z této strany, aby nemohli útočit do mě. Rozsekám, jo, dobrý, ale oni za tenhle ten krystal útočí do toho, takže já tady můžu vlítnout. A začít do nich se srát pořádně. Se mi zničí minimálně jednoho, ale to je v pohodě ještě. Hlavně, že přiletí další. Dobrý, zničený. A ještě zničím tohle a... Oni tady rozsekají tuhle tu základnu a ve chvíli, kdy oni rozsekají tu základnu, tak já budu moc se svobodně nic pohybovat. Ale super, v pohodě, nejsou pod útokem, to se vám něco zdá. Dobrý. Void Chasm. No, v pohodě, hotovo. Kerriganová se vrátila. Z čehož mám ohromnou radost, pravda. Mutation complete. Tak tady zvýšíme to. Potom napadnu hnedka tu další základnu. Jak se tady tohleto zničí. Co vy? Další. A co tady? Téčka, dobrý. A ještě? Dobrý, tyjo, já těch mutalisků za chvíli budu mít takový množství, že tohleto fakt bude prdel. Hele, oni to ničej tady, jo. Spěšně, já v tuhle tu chvíli prostě extrémně nespěchám, se přiznám. Na to zničit ty krystaly, já se spíš snažím tady zabrat co největší množství, řekněme, plochy, abych byl schopnej to tady uhájit, řekněme. Ježiš, shit, jo, rebrandní. OK, Void Crystal, dobře, já tady tenhle nechám na pokoji. Tady ty se připojí k tomuhle tomu, 49, to není špatný. A zkusíme zničit tady tuhletu základnu a jakmile zničím tuhletu základnu, tak... No, tenhle ten zatím tady... Já potřebuji, aby oni trochu posílili, protože to, co teďka posílají za jednotky, je teda slabý, fakt, že jo. Kerriganová... Nebo ne, počkat, já udělám tohleto, sice nepůjdu na potom Void Crystalu, ale Kerriganovou pošlu sem. Odpálím jí. A nebo ne, já to podpořím tady. Ježiš, tak nemůžu to podpořit, musím sem. Kerriganová teleportní, teda Kerriganová portovi. Ten vyjeďte furt dál zpátky. Ještě zase jsem se nechal zničit úplně dementně ten. Mě teďka trochu mrzí a potřebuji dostat tohleto sem. Kouknout se, co se děje tady, zatím v pohodě všechno. Jenom musím zničit tady tuhletu hovadinu a potom zase zdrhnu na vylečení. Já fakt nechci přijít o moc těch mutalisků v tuhle chvíli. Potřebuji zapnout regeneraci, už mají regeneraci zapnutou a já tam naběhnu, zase zničím, co můžu. Kerriganová je v pohodě. Jí odpálím tady u týhletý malý základny nový. Hlavně zničit tady tohleto. Tady sice dostanu nějakou damage, ale to snad zvládnu utankovat ještě. Dobrý, utankováno. Tak zničím tady tuhletu základnu, abych ulevil trochu Raynorovi. Aj, zmrdím se jich furt přihazovat další a další jednotky, jo. Teda jednotky. To je prostě jejich obraný budovy zasraný. Konstrakty. Jak oni tomu říkají. Dobrý, tím to drtím. 47 těch metalisků, to zvládá. OK, dobrý, v pohodě, zničeno. Jo, Void Crystal v pohodě, hele. Artemis si teďka prosím tě neotravuj. Tady řeší dospělí jiný věci. První věc, co udělám, je tohle. Druhá věc je přihodit další mutalisky. A třetí věc je přihodit další mutalisky. Jsme na tom tady s mutaliskama. Mají vůbec rally point? Nemají. Ne, neumírejte, sakra.
Jsem zapomněl, že to dává damage, ta hovadina. Tak, on jde potom, Aimon jde po něm, super. Zná se ještě zničit, doufám, že se ho, zničit takhle. Jo, zničil jsem ho, dobrý. Dobře, a teďka já dostanu Kregenovou sem, odpálím jí a přiletí tam to. Přiletím tam hnedka. Odpalujeme Kregenovou. Z druhé strany beru tohleto hnedka. Měl bych tím zničit docela dost, podle mě. Jo, tohleto je hodně brutální, ale... Ty metaliskové se fakt musí snažit v tuhle chvíli. Kregenová přežíváš, jo, zvládáš v pohodě. Člověk by si mohl říct, že možná to není úplně ideální ničit takhle. V tuhle chvíli, ale jo, nakonec to zvládl úplně v pohodě. Kregenová jde zase tady k tý, k Zagaře naší malinký. Tady Queen. A nech se vyhýlit, protože ona má Infuse, takže to docela pomáhá. A tady jsou lordi, super. Co tady děje? Ah, sakra. Aimon tady už machruje, ne? Na tom to nejhorší, jo. OK, jak jsem na tom? Mineral field depleted. Jo. Teďka Amontyl mi to tady bude ničit, hajzo. Lordi, zdrhejte. Co vy? Vy jste v pohodě? Jasný. Dobře, Kerrigenová, kde seš? Jo, mrtvá, dobrý, jasně, v pohodě. Dobrá práce, Kerrigenová. Ježiš, co mi tady zase běžíte? No, zničil mi kus základny, ale to mě fakt teďka nejasere tolik. True Hive. Dobrá práce, ale dobrá práce, Reynore. Hnedka, jak bude Kerrigenová živá, což je přesně teďka. Tak, tady se jde ničit, ale to základna. Což by mělo značně pomoct veškerým mojim sílám. Protože no, ten už tady začíná mít nějaký pořádný jednotky, jo. Kerrigan má v pohodě, dobrý, a jdem. Jdeme zničit tuhle tu základnu, která tady spavnuje konstantně jednotky. Že hnedka jak tak učiním, tak tady bude rozsekaný, jo. 50. Zatím v pohodě. Ježiši, to je Kerrigenová portní tady. V pohodě. Dobře, dobře, dobře. Jednička, k tomu přihodím tady tyhle ty nový mutalisky. Bo to už jsou členi jedničky, no, aha, tak nic, škoda. Jsem si myslel, že to jsou nový kvůli jednotky, to jo. Tak. A teďka zase použiju další ty, abych postavil další mutalisky. Dobrý. Tady zatím to můžu udělat v klidu, koukám dalším extraktor, protože oni to jak to odpálili, tak to. Se to docela vyřešilo. Kerrigenová, ty se tam přesuň. OK. Krystal. Reynore, nechtěl bys tam zaběhnout s ničím taky ještě dalším. Škole, já si zničím tady tenhle ten Void Krystal. A nebo tenhle ten, vypadá docela zranitelně v tuhle chvíli. Kerrigan má zničit, prosím tě. Dobrý, co vy? Mutaliskové další, 62 mutalisků. S tím už se dá pracovat docela. Jak moc jim ubírají ty HPčka? No docela rychle, ale já tomu ničím HPčka mnohem rychleji. Shit, to je to nejhorší, že já to budu muset obrátit za chvilku a zničit, protože... Přece jenom... Kerrigenová, kde seš? Kde jsi umřela, jo, dobrý, v pohodě. Ok, moc se mi nelíbí tady tohleto, protože každou chvilku tam mě zautočí asi na základnu. Bo těžko říct, co dělají. Já do prdla. Tak ne, já to vezmu tudy a budu doufat. Koukněte, oni už mají to, Teranové mají krásný tady kříž,
tyhle ty jednotky, které jsou velice silný teda. Což je super, protože já to vezmu z této strany a docela bez problémů mi to zničím, koukněte. Prás, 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 oni mě sice targetí, ale to jim moc nepomůže. Jo, teďka zničím ten krystal za chvilku. Ale tak serou tyhle tím chud. Tak přihazují ty další a další konstrukty, jo. Samozřejmě tady oni do sebe nechají jen tak útočit, což je to nejdůležitější, co musí udělat. Dobrý. Ještě zničím tady tuhletu, a nezničím. Vůbec se mi do toho nechce teďka. Jsou v pohodě. Tránové si to tady docela dávají, takže v klidu. Já jenom potřebuji zničit tady tyhle ty dva. Tady tyhle ty dvě velký mrtky. Jdem, jdem, jdem. Zničte to. Dobrý. Tak to nechci, aby mu zase umřeli. Co vy? Hodíme tady další ty, jasně, mutalisky další. A takhle. Další mutalisky. Raynor už má trochu problém. Co moje mutaliskové, já je pošlu teďka. Základna se znovu zrodila. Dobře pro ně. Jo, ne, zničil jsem ten krystal, ale to je v pohodě. Aspoň teďka zničím rychle tuhle tu základnu, protože tady moji kamarádi protosové už se tady docela zotavili, koukám. A ty už mají taky docela dobrou tu armádu. To znamená, že oni budou schopni za chvilku ničit ty věci absolutně sami. Akorát pro jistotu já pošlu tady Kerriganovou k tomu, aby se zase odpálila. Že když se odpálí Kerriganová, tak to za to většinou stojí. A tady se mi upgradeují věci. Mám 67 mutalisků. Kerriganová. Vybouchneš? Vybouchneš, pojď. A oni ji zabili dřív, než vybuchla. Škoda. Jsem nečekal, že bude tak brutální. Ale dobrý, z druhé strany útočí neštěstí moji spojenci. Tady Artanisík. Hodnej, malinký. Ježiši, tyjo, ze všech stran na mě útočte, samozřejmě. Co tady ten, co? Ten je úplně v pohodě. Raynor už to tady ničí sám, tyjo. Už prakticky tady jsem skoro k ničemu. Krát Hive Cluster is under attack. Což bude chvilku trvat, než se tam dostanou, pravda? Už tam zlem, Hive Cluster bude v pohodě. Hive Cluster je úplně v klidu. Přišel jsem o 4 mutalisky, no to. Je to velká cena, co jsem zaplatil. A v tuhle tu chvíli by se měl už být schopný automaticky smazat prakticky jakoukoliv základnu, když tak na to koukám. Raynor tady ničí krystal, to je sám od sebe. Dobrá práce. Tady to další Raynorovský jednotky nabíhají jen tak z prdele sem. Tady to, tohleto se probudilo. Zajímavý. Jsem fakt rád, že ten Raynor to zvládá docela sám. Jenom by se mi víc teda hodilo, kdyby teďka vzal ty jednotky spíš na tuhletu základnu a méně tam, no ale co se dá dělat. No, naštěstí to... naštěstí ty jsou hodně brutální. To vlastně tady jenom zničím tuhletu základnu takhle. A stáhnu toho, on už si Raynor s tím poradí sám. Já mu docela věřím. Dobrý, kde jsme to skončili? S-ko a T-čko. A S-ko a T-čko. No tyhle ty jsou úplně v prdeli. Ale stejně tam letím pro jistotu. Abych to trochu zaasistoval. Ne,
jeho Nexus. Můj Hive Cluster je next, což bude ničit určitě tenhle ten, jak ho znám hajzla. A znám ho teda dobře. Tak. Víc mutalisků, 75 mutalisků. Už je dostačující snad. Ale už se tady zase objevil další den. Taký krystálek malej. Cítíš to? Tvůj konec se blíží. OK, už mi tady zase postavili teda tohle. Kerigenová, běž tam. Snič tady tohleto třeba. Tohle je brutální ještě. Myslím, že fakt sere to, že mě tady ještě zničej ty, to pár. Už mi zabili dva. Samozřejmě jako když vezmeme kompletně, kolik tady toho mám a tak, tak jako dva je docela o ničem. Ale stejně mě to trochu mrzí. To je ta věc. Já nejsem naštvaný, já jsem jenom zklamaný. 73, furt jenom dva zabili. Dobrý, no, tak to bylo hodně rychlý. Skvělý. Tak jsem zničil tady další základnu. A když už se tak kopu do prdele, tak bych mohl možná naletět tam tu další. A počkat, možná to udělám takhle. A tady dám poslední várku. A vy overlordi, vyleďte třeba sem někam do prdele. Protože za chvilku tady se bude bombardovat, předpokládám. Už se tady připravuje? Ne, ještě ne, ale každou chvilku to se nastane. Ale to jo. To je kombinovaný síly protosů a teranů, to tady začínají proudit. A je krásný. To má být, sakra. Šik, to se tady vzali. Téčko, jedem. Teleportuji. Dobře, a už mi tady letí. A 85, no to už by mohlo stačit. Na nějaký základní opruzování. 85 mutalisků. To už je takový ten počet, který prostě nevím, co člověk musí mít na to, aby se s tím mohl poradit. Ale do Brunklordu fakt jako morfovat neplánuju. Greater Spire taky dělat neplánuju. Zatím v pohodě. Bude hodně rychle zničený asi. Takže shit, tahle ta hovadina mi zabije minimálně dva. Mě zabili dva, jo. Vidím tvou skutečnou formu, Kerigenová. Nejseš žádný šampion světla, seš pokrytec. To sedíte tady od Amuna. OK, další krystaly tamhle nahoře. To už je úplně v pohodě, teď oni jsou uklopený prakticky mýma sílama, to jo. To stačí na to, aby na to naběhli tyjo protozové s těma stranama, je to v klidu. Absolutně žádný problém a žádný rage quit, a to jsem taky stavil jenom u talisky. Hotovo. Prásk, prásk, prásk. Konečně, bariéra padla. A Amon se mi tady snaží zničit Hive Cluster. Minioni, zdráme. Je konec, Amone. Seš jenom produktem špatného cyklu. Manipulovaná od začátku svojí existence. Nic o mě nevíš. Mě uprdele Zelnaga a nekonečnej cyklus. Cyklus anebo tvoje skřivené lži. Ne, vybírám si něco jiného. Vybírám si svobodu pro nás, pro všechny. Cool. Unit lost to terrain destruction 0-0. 370, aha, jsem jich zabil docela málo tím Kergenou. A... běž, Jimmy, běž. D
2 roky později. Takže dneska je to třetí výročí toho, kdy padl Manx. A bylo prostě velká přehlídka v tom, oslava v tom, ve hlavním městě. A teďka je nový období toho slávy a prosperity a blablabla. A Matthew je nejlepší a všechny vede a je to skvělý. Víš co, Mete, jednoho dne to všechno povedeš. No, tak jak říkal. No, víceméně jsou hlášky z celé kampaně, na kterou se klidím, že tak... Budeš držet její život ve svých rukách. Co řekl Zeratul? Zrzový vlasy. Jsi připravený odsaď vypadnout, kovboji? Jo, už bylo na čase. Tak co, jako Kerrigan teda se přestala být zelnagou? Tak o Jamesovi už nikdo neslyšel. A tady jeho odznak nebo to tak bylo Joyce Reyes Barrow na Marsere. No, no. Díky tomu... díky vedení Emperora Valeriana Manxe a admirála Matthewa Hornera Dominion vstoupilo do fáze prosperity a míru. Vedený královnou Zagarou, Zergové zpátky vzali svůj systém Surrounding Charno. To mě zajímalo, jestli teďka žijou v míru taky a prosperitě. High Lord Alarak se declines alliance with you. Takže oni nechtějí se nepřipojit k Protossům a opustí Ayr, aby si vytvořil vlastní svět. Decision permitted opportunity. No. Stanou se ty. Vědci zjistili nějaký divný rozrůstání se života zpátky v Coprol sektoru a neví se proč. Zajímavý. A co teda dál? A konec! Legacy of the Void, tak to skončilo, tak děkuju, že jste čekali to 3 měsíce nebo jak dlouho na tohleto video. Trvalo mi to opravdu dlouho, velice se za to omlouvám a může za to Agralus třeba. Takže to, takže díky, že jste tohleto sledovali. A zatím se mějte a nezapomeňte, že hrát je lepší pracovat. Čau!